O rok pandemii posunuté slavnostní předávání ocenění dobrovolným dárcům krve ze Vsetína uspořádala radnice v pondělí 18. října v malém sále Domu kultury. Bylo to celkem 38 dárců s tím, že dva dárci byli oceněni už v loňském roce, protože měli 160 odběrů. Mezi dobrovolnými dárci bylo 23 držitelů stříbrné jánského plakety za 20 bezpříspěvkových odběrů a 12 držitelů zlatých plaket za 40 odběrů. Zlatou jánského plaketu má i pan Jiří Šrom. Krev jsem začal dávat zhruba tak nějak asi přes 14 lety a snažím se to dávat relativně pravidelně. A vlastně začátek toho byl ten, že dcera potřebovala operaci hlavy. A říkal jsem si, kruce, někdo musel dát krev na její operaci, tak bych to měl vrátit, no a už jsem u toho zůstal. Mezi oceněnými byla i paní Radka Dančáková, která dárcovství krve zdědila zřejmě po svém tatínkovi. Jsem si říkala, že pomáhat lidem bez nějakého ocenění, jenom pod dobrý pocit toho, že zachráníte někomu život, že dáte krev, tak asi taká myšlenka na první odběr a teď už v tom pokračuju. Většina dárců chodila na odběry i v době pandemie. Režim jiný nebyl, možná tam bylo o něco méně lidí a samozřejmě všude přítomné roušky, respirátory, ale jinak si myslím, že v tom není žádný nějaký rozdíl. Dobrovolní dárci krve kromě poděkování získali i pozornost v podobě vstupenek do kina nebo městských lázní. To ovšem určitě nebyl důvod motivace k dárcovství krve a hlavně k jeho pokračování. Pokud mi zdraví dovolí a bude to všechno v pořádku a budu moct dávat krev, tak budu pokračovat, co budu moct. Další oceňování, tentokrát předávání plaket dobrovolným dárcům krve za rok 2021, je naplánováno na 1. listopadu v obřadní síni Vsetínského městského úřadu.